Lucembursko je druhá nejmenší země Evropské unie. Co do populace je téměř 18krát menší než Česko, co do rozlohy zhruba 30krát menší než Česko. Zároveň ale bylo jen v roce 2019 v zemi uloženo v přepočtu zhruba 116 bilionů korun kapitálu ze zahraničí, což Lucembursko zařadilo na druhé místo na světě za Spojené státy americké. V zemi, kde žije okolo 600 tisíc obyvatel, je zaregistrováno zhruba 140 tisíc firem. Z těch má téměř 90% zahraničního majitele. Co je ale na Lucembursku tolik přitahuje? Odpověď není třeba dlouho hledat. Jsou to hlavně nízké daně a taky velká netransparentnost. Tax Justice Network označilo Lucembursko za šestou nejtajnůstkářtější zemi na světě. A to i přesto, že Lucembursko v roce 2019 s velkou pompou spustilo rejstřík majitelů nebo beneficientů firem sídlících v této zemi. To prezentovalo jako revoluční krok k větší transparentnosti a odpověď na směrnici Evropské unie o boji proti praní peněz. Na první pohled logický a vstřícný krok měl jeden drobný problém. Rejstřík byl pro veřejnost de facto nepoužitelný. Dalo se v něm vyhledávat jen podle jména firmy, ne podle jména majitelů. Jako novináři jsme proto spojili síly a na základě dokumentů, které obdržel francouzský deník Le Monde a technicky zpracovalo OCCRP, jsme vytvořili databázi vlastní. Lepší. Poprvé jsme se tak dostali k datům, která ukazují, jak si Lucembursko vede ve vlastním deklarovaném boji za transparentnost. Jak asi napovídá i ono umístění v žebříčku Tax Justice Network, výsledek nebyl úplně lichotivý. Lucembursko není jen oblíbenou destinací, kde je možné založit nadnárodní firmu, ale také zemí, kde se dají dobře a bezpečně ukrýt nelegální peníze. Znamená to snad, že jsme to konečně rozlouskli a víme teď díky snaze novinářů, kdo je konečným vlastníkem a beneficientem firm založených v Lucembursku? Ne, neznamená. Podle analyzovaných dat uvedla konečného vlastníka podle dokumentů pouhá polovina všech registrovaných firm. V rejstříku jsou také uvedeni pouze majitelé, kteří vlastní větší než čtvrtinový podíl. Jako koneční beneficienti se tam objevují děti, nastrčení bílí koně a nebo mrtví lidé. Povinné zveřejňování majitelů má také několik výjimek. Pravého majitele například nemusí zveřejňovat ti, kteří by se jeho zveřejněním mohli vystavit riziku. Vlastně každý, dejme tomu politik, diktátor africký a nebo někdo zkorumpovaný, popřípadě někdo z organizovaného zločinu, se může cítit ohrožený tím, že se zveřejní to, že je majitelem nějaké firmy, protože by to pro něj mohlo znamenat, že skončí ve vězení. V novém lucemburském rejstříku najdeme i několik Čechů. Konkrétně jich tam najdeme přesně 234. Pár z nich najdeme také na českém žebříčku miliardářů. Své firmy zde mají například Petr Kellner, Zdeněk Bakala, Daniel Křetínský a nebo Radovan Vítek. Zajímá vás, proč se pro firmy v Lucembursku rozhodli? Běžte na www.investigace.cz/openlux.česko nebo si poslechněte 28. díl našeho odposlechu, podcastu Investigace.cz. No ale počkej, Lukáši, to mi chceš jako říct, že každý, kdo má firmu v Lucembursku, se chce buď vyhnout daním, anebo vyprat peníze? Vůbec ne. Společnosti v Lucembursku mohou být založeny i také z naprosto legitimních důvodů. Neprůhlednost lucemburského obchodního rejstříku ale také na druhou stranu nahrává těm, co chtějí skrýt své majetky anebo finanční toky. Takový případ se pravděpodobně týká i ruské rodiny Toni. Syn Sergej vlastní v Lucembursku 7 firm, přes které vlastní opulentní nemovitosti rozeseté po Evropě. Například Château de Montapop, novogotický palác z 19. století poblíž Paříže, 2 vily na francouzské riviéře nebo 4hvězdičkový hotel v Düsseldorfu. V českém živnostenském rejstříku má jako bydliště adresu v Davidské vile, kterou vlastní skrze českou společnost VT Company, společně s příbuznými žijícími v Petrohradě, kde na nemovitosti v celkové hodnotě minimálně 1,3 miliardy korun 33-letý Sergej vzal, není vůbec jasné. Na internetu o něm nenajdeme téměř žádnou zmínku a podle OCCRP také nemá žádné známé podnikatelské aktivity. Přesto se jeho žena na svém Instagramu pochvaluje, že žijí život v luxusu. Odpověď by tak mohl znát jeho otec Oleg, zástupce generálního ředitele ruských drah. Tento státní dopravní monopol zaměstnává přes 700 tisíc lidí a ročně vydělává zhruba 17,6 miliard korun. Jenže jedna z největších transportních společností na světě je známá také svou pověstnou zkorumpovaností.
Vzhledem k jeho pozici nemusí Oleg zveřejňovat majetkové přiznání. Podle odhadů OCCRP si ale může vydělat zhruba 25 milionů korun ročně. Ani to ale uspokojivě nevysvětluje pořízení nemovitostí v hodnotě 1,3 miliardy korun. Pokud vás zajímá příběh rodiny Toni, můžete si přečíst více na www.investigace.cz/openlux-ruské-realitní-imperium čítá i vilu v Praze. A pokud umíte anglicky a chcete poznat další příběhy, které odhalila data z OpenLux, běžte na www.occrp.org/n/openlux. Všechny odkazy najdete také v popisku tohoto videa. Rodina Toni, čeští miliardáři, ale i mnoho dalších. Lucemburský rejstřík skrývá mnohem více příběhů. Některé z nich si budete moci najít i vy. Rejstřík totiž v blízké době zpřístupníme také veřejnosti. Ovšem, vás budeme ale včas informovat.